Ministr dopravy oznámil, že část obchvatu Otrokovic bude od příštího roku sjízdná bez dálničního poplatku. Do školních lavic v městských základních školách usedne téměř 150 prvňáčků. A ze slovenské Dubnice vyjede do Otrokovic mezinárodní cyklistický závod. Dobrý den, vítejte u prvního zářijového zpravodajství televize Otrokovice. A začínáme hned radostnou zprávou. Ministr dopravy oznámil na tiskové konferenci v Otrokovicích, že obchvat města, respektive jeho z poloviny dostavěná část, bude od 1. ledna příštího roku sjízdná bez dálničního poplatku. Zrušení platby se týká osobních automobilů. Dvě palčivá a aktuální témata přivedla do Otrokovic ministra dopravy Dana Ťoka. Na tiskové konferenci ministr oznámil, že naše město bude zařazeno do seznamu měst, jejichž obchvat bude výjmut ze souboru spoplatněných pozemních komunikací. Ministerstvo dopravy dostalo žádost tady města Otrokovic o znepoplatnění obchvatu. My jsme ho do návrhu vyhlášky už zapracovali, teď prošel vnitrorezortním řízením, tento návrh půjde do mezirezortního řízení, pokud všechno dobře dopadne, tak do měsíce by měl přijít potom do legislativní rady vlády a od 1. roku 2017 by měl 18, promiňte, ten čas letí. Od 1. roku 2018 by měl začít platit. Teoretické riziko je, že by s tím nemusela souhlasit legislativní rada vlády, ale já moc nerozumím, proč by s tím nesouhlasila, takže já předpokládám, že to je téměř jisté. Dubnici nad Váhom a Otrokovice spojí 9. září cyklistický závod. Po úspěšném prvním ročníku, který absolvovali profesionálové i desítky rekreačních cyklistů, se obě partnerská města dohodla, že budou v oblíbeném projektu pokračovat. Cyklozávod startuje v Dubnici a cílovou pásku protnou závodníci před společenským domem v Otrokovicích. Následovat bude kritérium pro reprezentanty do 19 let a v neděli pak třetí etapa z Otrokovic zpátky do Dubnice. V loňském roce jsme dělali etapový závod Otrokovice Dubnice zhruba 2,5 hodiny před výjezdem profesionálů, čili to je takové vlastně mistrovství Evropy u sedmnáctek. A tak jsme vypustili vlastně ti, kteří si chtěli tuto etapu projet jako amatéři, takže když jsme přijeli vlastně do Dubnice, etapa byla Otrokovice Dubnice, tak všichni, když jsme se jich ptali, zda se jim líbila ta akce, tak řekli, že nelíbila samozřejmě a počítají, že v příštím roce, to znamená letos, že ta akce také proběhne a že řeknou sousedům, takže když jsme tam měli v loni zhruba 100 amatérů, tak počítáme, že jich budou minimálně 50 více. Proč říkám, že to bude mít novou podobu? No bude to mít novou podobu v tom, že vlastně se pojede etapový závod, ne Otrokovice-Dubnice, ale Dubnice-Otrokovice. Dále ten den ještě v odpoledních hodinách proběhne kritérium kolem společenského domu hotelu na Bahňáku a vlastně třetí akcí bude druhý den etapový závod, opačený zase Otrokovice-Dubnice. Takže ta akce bude nová v tom, že ten objem bude podstatně větší a samozřejmě pro organizátory podstatně složitější. Teplárna Otrokovice má za sebou letní odstávku a chystá se na další topnou sezonu. Co se v prázdninovém období změnilo a jak je teplárna připravena na zimu, jsme se zeptali přímo v centru dění. Teplárna Otrokovice každé léto modernizuje svá zařízení a také rozšiřuje okruh svých odběratelů. Letní období jsme využili pro pravidelné revize, servis a opravy jak výrobního zařízení tady v teplárně, tak našich rozvodných sítí. A k těm hlavním na základě revizního nálezu z loňského roku, a tak jsme provedli generální opravu turbíny TG2, kdy rotor byl odvezen do výrobního závodu a první oběžná řada lopatek byla vyměněna. A turbína bude v provozu opět teďka v září. A rovněž tak jsme prováděli opravy a revize na našich sítích. Možná obyvatelé Baťova se registrovali poruchu, kterou jsme tam měli a kde jsme vyměnili zhruba 40 metrů potrubí.
Musím říct, že celkem se nám zatím daří. Letošní letní období jsme využili k tomu, abychom zhotovili nové přípojky odběratelům, takže od nové topné sezony nebo od nadcházející topné sezony budeme například zásobovat teplem rodinné domky v oblasti otrokovického letiště, takzvané kolonky, nebo budeme zásobovat teplem společnost DLC v průmyslové zóně v Napajedlích, obytný dům společnosti Stavima v Napajedlích či Z Studio v Malenovicích. Obyvatelé Otrokovic jistě potěší fakt, že teplárna neustále investuje do ekologických opatření. Ekologizace našeho zdroje je kontinuální proces. Již v minulosti jsme věnovali stovky milionů korun do modernizace a ekologizačních opatření, které měly za následek to, že oxidy síry, tak oxidy dusíku, tak i prachové částice výrazně poklesly. Nyní procházíme další etapou, kdy v letošním roce zahajujeme projekt dalšího snižování oxidů dusíku na kotli K3 a v roce 2019 potom na kotli K4. Zároveň v příštím roce budeme intenzifikovat a modernizovat naše odsíření, tak abychom od roku 2020 plnili nové emisní limity, které pro nás v té době budou platit. Jako každé září se i letos koná tradiční Evropský týden mobility. Každým rokem přibývá také v Otrokovicích celá řada doprovodných akcí a ani letos tomu nebude jinak. Většina je sice určena pro školáky, ale zkrátka nepřijde ani široká veřejnost. Týden mobility patří v Otrokovicích mezi vyhlášené akce, do kterých se zapojují stovky dospělých obyvatel a další stovky dětí. Hlavním partnerem pro organizátory akcí je pak město Otrokovice. Evropský týden mobility proběhne tradičně po celé Evropě v týdnu od 16. do 22. září a v Otrokovice se zapojili významněji už v roce 2013. Od té doby pořádáme pro občany našeho města celou řadu doprovodných akcí a letošní program je opravdu bohatý. A svědčí o tom to, že se nám to nevlezlo dostat do jednoho týdne a natáhli jsme si Evropský týden mobility v letošním roce o další 3 dny. Čili v Otrokovicích se začíná už 15. září v pátek, kdy lidé mohou využít 2 akce, přičemž jedna se koná v Otrokovické naději v zahradě. Tato akce bude zaměřena zejména na děti a na děti s rodiči. Bude připraven skákací hrát, mohou si opéct špekáčky, mohou si nechat něco namalovat na obličeji a tak dále. Milovníci cyklistiky mohou využít jízdu na kole, startovat se bude v Otrokovicích a cíl bude velice příjemný, protože bude v Záhlinickém pivovaru, kde bude pro účastníky této cyklojízdy připravená prohlídka pivovaru. Letošním tématem kampaně jsou služby sdílené mobility. Sdílená mobilita dokáže omezit počet vozidel na silnicích a množství najetých kilometrů. Více informací získáte na webových stránkách města nebo na Facebooku města. Kongresový sál Otrokovické besedy se stal místem křtu ojedinělé knihy se sportovní tematikou. Ta nese název Žlutomodrá rally a za kmotrají byly legendy rally sportu Roman Kresta a Honza Kopecký. Fanoušci motoristického sportu si v době konání Barum Rally přišli na své i mimo závodní tratě. A to díky jmenovaným jezdcům a autorovi knihy Danielu Porazilovi, který zdokumentoval oblíbenou Barumku na 600 stranách textu a fotografií. Velký respekt a velká pokora, protože není to první kniha a opravdu ty knihy jsou jiné, jsou nádherné. A to, že to je tady k obarunce, o mojí nejsoutěži, domácí soutěži, a že můžu být na hlavní straně, tak to je velká podsta pro mě. Fotbalový klub FC Fasta Zlín už zná své soupeře v Evropské lize a také se na účast prestižní soutěži plně připravuje. Část přípravy přitom probíhá v Otrokovicích, se kterými prvoligový klub úzce spolupracuje. A podle vyjádření trenéra Páňka je spokojenost na obou stranách. Tak my taky do Otrokovic vyjíždíme obrovsky často, ať na Viktorku na trénink, ať na Jiskru na trénink, nebo na ten velký stadion, který tam slouží víceméně atletům. Všude máme přátelé, a který nám vychází vstříc a my jsme za to hrozně rádi, že můžeme ty plochy využívat do tréninku a tím je zdravím a přeju
jim, ať se jim daří připravit nám ten trávník jak do posud. A vždycky ti hráči v poslední době, kdy Zlín je trošku lepší fotbalově než Otrokovice, tak ty největší talenty přechází k nám a jsou tady otrokovičtí hráči. Já myslím, že nejvíc je tady, byl tu Jugas, který odešel, a teď je tu Bartolomeu, takže neustále tady ty hráči otrokovičtí jsou. Já myslím, že ta tradice bude pokračovat a že z toho budeme mít radost my nejenom ve Zlíně, ale i v Otrokovicích. A pro mě Otrokovice, Zlín, to je jeden region, jedno velké město, které je skoro už dneska propojený. A na závěr mám ještě jedno aktuální oznámení. Tradiční a oblíbená výstava na louce se z důvodu špatného počasí letos nekoná. To je od nás pro tuto chvíli vše. Těším se na viděnou příště.